Z Vyšehradu přímo na Smíchov se po 9 měsících opět dostanou pěší i cyklisté. Po 3/4 roce je totiž znovu otevřena jedna z lávek na železničním mostě u Výtoně. Kvůli špatnému stavu konstrukce a náročnosti oprav se otevření lávky protáhlo. Je to z důvodu toho, že správce samotného mostu, což je SŽDC, nám vzhledem ke stavu mostu nedovolil umístit lávky, z kterých se to dělalo, tak nám nedovolil umístit na obě dvě strany. Proto jsme přistoupili k opravě jedné lávky a příští rok bychom přistoupili k opravě druhé s tím, že jsme nechtěli moc přetěžovat. Otevření jedné strany lávky pozitivně hodnotí i místostarosta Prahy 2 Václav Vondrášek. Přesto k opravě železničního mostu má své výhrady. Nejraději bych stříhal pásku na novém mostě, protože tento most nestačí, vlaky musí jezdit sníženou rychlostí a je ve velmi malém dohledu doba, kdy most přestane fungovat. Podobně situaci vnímá i současný starosta Prahy 5 Pavel Richter, který považuje opravu lávky za nezbytnou. Bohužel moje zkušenost je taková, že si myslím, že dohoda o celkové rekonstrukci celého osudu toho mostu nebo jeho náhradou mostem jiným bude určitě velmi dlouhá, takže myslím si, že je nutné, aby obě lávky byly v provozu. V tuto chvíli tak zbývá vyřešit nutnou rekonstrukci druhé strany lávky, která je ve velmi špatném stavu. My samozřejmě už máme vysoutěženou možnost opravy i té druhé lávky, ten samý zotovitel firma Štrabak může to učinit, bude to něco dražší, zde to stálo 10 milionů, ta druhá strana se dá očekávat až do výše 14 milionů korun. Já osobně jsem zastáncem opravit obě dvě lávky, přestože nevíme, jestli stát, tedy SŽDC, bude chtít moc bourat nebo ne, ale ono určitě to je otázka příštích 5-7 let, proto ta lávka, i kdyby jenom na 7 let se opravila, tak se to vyplatí. Pokud další opravy posvětí i nové vedení magistrátu hlavního města Prahy, rekonstrukce může začít už na jaře příštího roku. David Vilček, Televize Praha.